Dáš si sušenku? Petulky? Dáš si mňaminku? Ochutnej. To je dobrá. Dáš kek? Dej? To je dobrá. Je to dobrá? Jo? To je mňaminka. No to víš, že jo, až papáš obíde, tak taky dostaneš sušenku, jo? Ty to čucháš, jo? Ta je dobrá. Nějaký se sejde dostaneš potom. Co potřebuješ teď? Tady dám všechno, vy? To je dobrůvka, vy? Takhle mě velice kvásí u nás. Ne, občíhanej, no, na krátku, vy? No to je dobrota. To by to hapalo. Máš na prstíkách, vy? Už to našel, Petulka, už to našel. Tak ukaž, jak papáš. Ukaž hameny. Děláš hameny, Petuli? Kde hameny? Kde hameny? Máš sušenku? Mňam. Teď někam spadla, ne? Ne, máme ji. Tak papej. No co pak? Ty už nechceš sušenku? Už ne? Už ji nechceš? Jo. Ty jsi skončil? Ty jsi skončil, Rošťáku? Jo, dudlíček je lepší. Dudlíček je lepší. Tak si dej dudlíčka, jo. Dej si ho. Dej si tam dudlinku. No, poprvně dneska asi si zhodil správně, Peťulko. Šikulka, můj malý.